Dneska to mělo přesný parametry playoff a vlastně velmi důležitýho utkání. Oba tým hráli zodpovědně a trpělivě. Já jsem rád, že jsme tu trpělivost udrželi do konce zápasu a dnešní bojovnosti neskutečnou kluků a v celé té sérii jsme si to zasloužili postoupit. V té sérii to byl dneska nejtěžší zápas? Každý zápas byl těžký, prostě Sparta je Sparta, ale my jsme ukázali tu sílu, jakou máme v týmu a za pomoci skvělých fanoušků, který dneska přijeli, za to jim chci poděkovat, tak jsme to zvládli a ukázali jsme tu sílu, která tady je celou sezónu. Někdo v kabině nepochyboval, některý lidi možná z okolí na chvíli o nás, jo, ale my jsme si udrželi tu víru v jeden druhýho u nás v šatně a jsem prostě hrozně rád, že jsme tenhle krok udělali jak pro naše vedení, tak pro naše fanoušky a nakonec i pro nás samotný. Já si myslím, že jsme odohrali velmi kvalitní výkon a zodpovědný hokej a myslím, že to přineslo ovoce. No. Vlastně stejný výsledek jako v tom předešlém utkání, ale to utkání se vyvíjelo úplně jinak než to předešlé. To určitě ano, jako Sparta na nás vybehla, hráli úplně jiný hokej jak předtím, ale já si myslím, že jsme podali výborný výkon a to nás ozdobilo, takže super. No, dáme teraz nějaký den volno a potom se začne připravovat na čtvrtfinále, čiže. Co by si řekl o soupeři, čeká vás Hradec? Čeká nás Hradec a bude to určitě ťažký super, ale já si myslím, že po této sérii můžeme porazit každého, čiže rozmýšláme nad najvyššími cíly, no. Určitě jsme čekali, že vlastně Sparta nás vletí. Vlastně jim ani nic jiného nezbývalo, ale hráli jsme trpělivě. Vlastně do třetí třetiny jsme šli za stavu 0-0 a podařilo se nám do gól. S odpovědnou prací jsme to dovedli do vítězního konce. Roman byl fantastický a v důležitých chvílích nás podržel a nám tam pak spadla ta jedna střela a pak už se to nějak tak rozběhlo. Věděli jsme, že ten poslední krok bude nejtěžší, ale jsme rádi, že jsme rozhodli v nejkratší možný době, teď, že trošku pošetříme síly a s pokorou půjdeme do dalšího kola. Oba týmy hráli výborně a bylo to těžký, bylo to pro nás strašně těžké utkání, zvládli jsme ho, jak jsme chtěli, doufali jsme, že to tady urveme a každý jeden hráč, co jsme tady, jsme věřili tomu, že to zvládneme a díky bohu se nám to povedlo. Dneska to bylo hodně o trpělivosti, dlouho to bylo 0-0. Samozřejmě bylo to, nikdo nechtěl udělat nějakou razantní chybu, která by rozhodla zápas a se štěstím jsme pak dali toho góla, kde to pak Sparta musela vytáhnout a napak to tam už napadalo. Určitě i dobře, že jste rozhodli takhle brzo, v podstatě v nejkratší možný době máte dost času na relaxaci a na přípravu. Přesně tak, máme hodně čas na regeneraci a na přípravu na Hradec. Jsem byl svědkem toho, že přišel po zápase za vámi trenér soupeře a pogratuloval vám a říkal, že to cítí, že máte na to se dostat hodně vysoko. Myslíš, že i tahle série s tou Spartou ukázala to, že si můžete troufnout na kohokoliv? Tak my jsme to věděli celou sezónu a ještě teda k tomu bych chtěl poděkovat, že si vážím toho, že pan Výborný za náma přišel a já ho znám už dlouho z Boleslavi a přeju mu hodně štěstí a jsem rád, jak jsem říkal, už se opakuju, ale jsem hrozně rád, že jsme tuhle sérii zvládli a teď my musíme dobře odpočinout a jít do další série a soustředit se na zápas po zápase stejně jako v této sérii.